zase úplný, tak se potom o té hoste dvou Mitsubishi máme další dvojkomplexníka, dalšího kategorie si přestáte. Tohle také Suzuki, viděli jsme Suzuki podání Honda Vno, tohle Suzuki trošku starší. Suzuki Ignis si přestáte. Bye.
mi to ještě se suvenýrem. Donovský Petr Makul plus Suzuki Ignis Super 1600 19. místo pořadí, 4. fáčka, 4. posádka fáčka, 2. malá česká a 19. absolutně. Poháry míří jistě Poděbrady. Tak Verda Donovský odjíždí a na rampě máme Jiřího Trčovského,